Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce, za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, já ti vítám u nového videjka ze hry Minecraft a tentokrát je to od modového Minecraftu, který se jmenuje Blockfront. A dámy a pánové, jak jste si dneska už mohli všimnout, dneska společně vyrazíme do války, teda, jestli nás tam vůbec pustí, protože prvně předtím musíme projít tréninkovým táborem. Nazdar, nazdar, tady je moje postel, mám tady něco? Hele, co na mě tak všichni koukáte, já jsem nic neudělal. Ty jsi nějaký velký, kámo. Máte tady záchod? O, mají tady záchod, zavřem ho, vy jste prasata, nezavírej po sobě záchod tady ty vojáci. Jdeme dál, OK, co máme dělat? Jaký má knír, jaký má knír, nazdar veliteli, nazdar kapitáne, nazdar. Jo, mám si pohnout, jasný, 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 kam mám běžet, dámy a pánové? Proč tady na mě všichni tak divně koukají? Všichni na mě koukají, jako bych byl nějaký divnej. Dobrý, běžíme třeba sem, co tady máte? Ve výstavbě. Dobré, tak já vám to tady postavím, tady mají záchod, počkej, nakadíme jim tady. Nekoukejte na mě, jo, nekoukejte, běžíme dál, dámy a pánové, běžíme dál. Takhle nás do té bitvy nevezmou, takhle nás do války nevezmou. Hele, nějaká budova, tady mi daj gun, já chci gun, já chci gun, já chci střílet, dejte mi gun. Nazdar, dáš mi gun, dej mi gun, okamžitě naval pistolu. Dej mi svoji pistolu, já chci jako zastřelit. Nazdar, dej mi gun, hlásím se ti, co mám dělat? Aha, asi nic, tak jdem dál, počkej, dveře, dveře, já se do nich netrefím. Já jsem jako jaký opilej, ne, nebo já to nechápu. Další dveře, další dveře. OK, překážková dráha, v tom jsem profík, dámy a pánové, v tom, počkej, v tom jsem profík. Dobrý, nebojte, Mario, ježiš, já to přeskočil. Major země bude mít radost, jaký jsem šikula. Jo, jsem asi spadnout neměl. Jasný, podlíz, plavu, neřvi na mě. Jsem tam, ježiš, ostaté dráty, dámy a pánové, tak tady jsme skončili. Tady umřu. Ukáž. Já chci gun, dejte mi pistolu. Já chci střílet. OK, pohoda, zatím profík. Zatím největší profes. Mě fakt do té války s takovouhle vezmou, lidičky. S takovouhle jsme v té válce hned. Yes, musíme přeskákat, OK. No tak dobrý, to jsi neviděl. Kde je, počkej, kde je? Kde je ten borec? Tamhle, to jsi neviděl, kámo, jo? To jsem si potřeboval umýt nohy. Jasný, podplavat pod kládou, neboj se nic, neřvi na mě, fut, já ho zastřelím, jak budu moc. Tohle máme přes... OK, tohle jsem měl přeskákat, dámy a pánové. Doufám, jestli to viděl, tak mě asi odmítne vzít sebou do boje, protože tohle to byl fakt špatný výkon. OK, tady mám skočit, jako jo. Hop, nice. Hop, ježiš, dejte mi něco těžšího, OK, nějaký běhání. Přeskoč kládu. Nice. Go, počkej, můžu jít za ním? Já bych mu nafackoval třeba. Dobrý, nemůžu. Máš štěstí, jak ti nafackuju. Počkej, kam mám běžet? Teď jsem to přeskočil! To se nezapočítalo, teď jsem to přeskočil, halo! Ukaž ještě jednou. OK, přeskočeno a běžíme dál. Co teď? No, zbraně! Dámy a pánové, dejte mi gun. Co to mám? Co jsi mi to dal za vzduchovku? Počkej. To máš za to, že na mě tak řveš? Umři! Já nemůžu střílet do vlastních, dámy a pánové. To je velká škoda, že nemůžu střílet do vlastních, hned bych ho sundal. Nevadí. Tak, co tady mám dělat? Mám střílet na terče, OK, jinak se nepohneme dál. Nice shot, no tak já jsem prostě mistr. Mám jít dál? Nebo co mám dělat? Ještě mám střílet, OK, střílím, zhyň ty terči jeden. Jako... Kámo, co mě dončíš? Já chci dál, dejte mi raketomet. Já chci raketomet, okamžitě. Okamžitě navalo raketomet. Mě skoro došly náboje už, šéfe, jako. Co s tím mám dělat? Nekoukej na mě. Tak, ukáž. Teď se trefím. Yes. No dobrý, mám jít dál? OK, jdeme dál. Další pozice. Nějaké pušky. Dobrý, tak tady dostaneme nějakou pušku jenom. Nice, kde seš? Já tě rovnou střelím. Kde je? Tam, počkej. Co tam na mě tak koukáš? Nekoukej na mě. Vidíš, jak jsem dobrý střelec? Dostal se přímo mezi oči. Další, dobrý, to jsem se netrefil. Nečum na mě. Tak, jdeme tady teda střílet na terč, ať se pohneme dál, dámy a pánové. Co dostaneme dalšího? Jsem Gčka, tam budou už samopaly. Rychle to odstřílej, Malfe. Klekneme k tomu a prd. Ježiši Maria, já jsem přesnej. Dámy a pánové, okamžitě mě pošlete do války a dejte mi raketomet. Tak co, teď střílím dobře, co se ti nezdá? Ach jo, musím možná střílet ve stoje, nevím. Podívej, podívej. Easy, easy. Chytáme to, trefíme. Halo, pošli mě dál. Počkej, ne. Dobrý, dobrý, mám být tady furt, tak jo, střílíme. Nice, tam je to vzadu taky trefím, neboj se nic, já dokážu střílet všude. Tak co bude? Já myslím, že on mě tady chce držet až do konce mého života. Já chci jít střílet dál! Docházejí mi náboje, kámo, docházejí mi náboje, to začíná být akutní. Dělej, dělej, střílej, střílej, Malfe. Ty brďo, takhle nic ale netrefíš. Mám posledních 5 nábojů, dámy a pánové, asi neprojdem výcvikem, to by bylo... Počkej, já tomu prostřelím kola. Škoda, že tomu nejdou prostřelit kola, hned bych je prostřelil. Asi neprojdeme výcvikem. Došly mi náboje. Dámy a pánové, já jdu dál, došly mi náboje. Čus, dej mi další gun. O, máme Thompson, máme Thompson. Zhyň, zhyň bídnou smrtí. To je dobrá zbraň, ta se mi líbí. Kde je ten borec, tamhle? Návo, zkoušíme ještě na to, o, rádio. Můžeme si pustit rádio k tomu? Hm, nemůžeme, škoda. Zhyň bídnou smrtí, zhyň, zhyň. Co máme dalšího? Heavy weapons, dámy a pánové. Tady, o, počkej, máme lehký kulomet, tady by mohl být i ten raketomet na konci, fakt, že jo? Tak ukáž. O, tak to je darda tohleto, tak jsem si to přesně představoval, tu válku. Takhle se mi to líbí. Kde je ten borec? Počkej, jestli to zahřálo, nevadí. Zhyň, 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 a ty taky nekoukej tak divně. Nekoukej tak divně. Nekoukej tak divně. Dobrý, jdem dál, co dostaneme tady? Long distance, ok, odstřelovačka, já chci raketomet. Počkej, počkej, tam je mají borci raketomet. On má raketomet, podívej se na to, tam budem střílet s raketometem, doufám, prd, jednu mezi oči. Já bych byl dobrý odstřelovač, dámy a pánové. Kaž, prd, mezi oči. Kde je další terč, počkej, tady máme další terč, kde seš? A prd mezi oči, prd mezi oči, dobrý, jdeme dál, dámy a pánové, odstřeláčka mě nebaví, dej mi ten raketomet. Máme raketomet. Máme zničit tu budovu, ok. Prd. Počkej, já jsem mu nezničil. Nabít, nabít. Dělej, nabij, nabij, Malfe. Nabít. Ona se nechce zničit, ta budova. Máme granát, my máme granát. Na, chytej, chytej, chytej. To nevyšlo, dámy a pánové. Střel, Malfe, počkej, tak zkusíme to auto. OK, teď jsme tam nějaký bloky vyhodili do vzduchu. Ještě, počkej, kde je ten borec? Kde? Počkej, já mu to střelím přímo do obličeje. Na, tady máš. To je za to, jak mě šikanuješ. Já jsem ho netrefil. Já ho netrefil. Poslední střela, to máš za to, jak mě šikanuješ. Zase jsem ho netrefil, dámy a pánové. Mě do války nepošlou. Mě do války nepošlou. Co tady máme dělat? Tady mě budou mučit? Ne, oni mě budou mučit. Oh! Prošli jsme tréninkem, dámy a pánové. Prošli jsme tréninkem a nejspíš budeme posláni do války. Yes, Malf, nejlepší bojovník. Dámy a pánové, máme před sebou naší první bitvu. Vybereme si, kdo budeme. Já chci být, co má medic? On má jen pistolu, já chci být tady, počkej, já chci být někoho, kdo má ten samopal, takovej ten hustej, tady nikdo nemá samopal. Budeme medic. A jdem do boje. Tudu. Kde máme nepřítele? Hlavně pomalu, dámy a pánové. Hlavně pomalu, já nevím, kde je nepřítel a kdo není. Pš, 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 pš. Ticho, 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 lidi. O, nepřítel! Nepřítel! Malfe! Počkej, možná to není nepřítel. Vezmeme ho nožem. Pojď sem, pojď sem! Vezmeme ho nožem! Možná to není nepřítel. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Já jen tě prověřím, jen tě prověřím. Dobrý, tak ten je náš, dámy a pánové. Kde je nepřítel? Hledám nepřítele. Já nevím, jak vypadá nepřítel, mě nedali instrukce, dámy a pánové, v tom tréninkovém kempu. Takže... Aha, někdo někde? Nikdo nikde. Hledáme, dámy a pánové, prvního nepřítele. Kde seš? Oh, nepřítel! Jsme pod palbou! Jsme pod palbou! Došly mi náboje! Mně došly náboje! No, na tebe! Bum, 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 bum! Jo, první mrtvej, dobrý, dobrý. Bum, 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 bum. Yes, dámy a pánové. Tebe podříznu. Zhyň. Rambo. Já jsem novodobý Rambo, lidi. Yes. Tak. Jdem to tady proskoumat dolů. Buff. Někdo tady? Někdo tady. OK. Nabijeme si všechno, dámy a pánové, nabijeme si a jdem na to. Máme první 4 zabití, nebo kolik máme, ukáž? Kolik máme? Máme 5 zabití dokonce, yes, budu povýšený. Střelba, střelba! Dobrý, já jsem se lekl, už jsem se bál, že mi někdo jde dozad. Tady je hodně střelby, jdem nahoru. Tam budou naši, musíme jim pomoct. Ať neumřou. První, další. Kde je někdo? Tam je, počkej, nepřítel před náma, nabij, Malfe. A pál, nice. Ježiši, dámy a pánové, byl jsem vytrénovaný jako největší zabiják. Jseš můj? To nebyl můj, dal jsem mu headshot. Ježiši Maria, zbyly mě 2 životy, rychle se vyléčit. Lékárna. Mě spadla lékárna pod texturu. Dobrý, už se léčím. Dobrý, dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešní video by to naprosto stačilo. Prošli jsme společně vojenským výcvikem v Minecraftu a prožili jsme naši první bitvu. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Pokud ano, tak tam nezapomeňte dávat like a já se na vás brzo budu těšit u dalšího videa. Zatím se mějte a čau.